Dámy a pánové, drazí přátelé, vážení spoluobčané, přeji vám i vašim blízkým co nejkrásnější svátky. Přeji vám hodně zdraví, dobrou náladu a mnoho štěstí. Těm, co nám vládnou, přeji také špetku zdravého rozumu. Snad jim ho Ježíšek konečně letos nadělí. To by byl opravdu nejlepší dárek pro nás všechny i naší republiku. Myslím, že naděje umírá poslední. V Německu před pár dny napadli migranti Santa Klause s pokřikem: "Tahle země je naše." Ku podivu Santa se nezalekl a tlupu migrantů zahnal. Ta dobrá zpráva je, že když se nedáme, tak ustojíme společně jakékoliv zlo a neštěstí. My máme Ježíška, a to je dokonce o ligu větší a silnější persona než Santa od Coca-Coly. Takže naši budoucnost vidím růžově. Pokud budeme držet spolu a nenecháme si vzít třeba svátky, jako jsou Vánoce, pak všechny zlodary z Bruselu a z dalších míst v pohodě ustojíme. Tahle země není ani migrantů, ani Bruselanů. Patří těm, co ji vybudovali. Těm, co v těchto dnech slaví Vánoce. A ty naše evropské Vánoce zachovají i našim potomkům. Přeji vám všem nezdolně dobrou náladu, mnoho štěstí a ty, Ježíšku, prosím, mysli se špetkou rozumu na ministry Fialovy vlády a na premiéra Fialu. Z Bruselu se ho určitě nedočkají. A tak to je jen na tobě. Přeji vám všem ještě jednou krásné svátky a hodně štěstí.